No a před chvilkou jsem ukončil video a jak tak vidíte, tak jsem tady furt v téhle jeskyni, takže musíme rychle tady dolů. Tady jsem už vzal to PDAčko tady z téhle budky, vole. Takže se musíme tady dostat a tady to trošku proskoumat. Teda za první musíme tady vzít litium, protože to litium se nám bude postupem času hry hodit jako svině. Ok, diamant, diamant. Plánu tady se za Seamotem. Tak, nasosáme se, vítejte na. Jasně, zdravím, čau čau. Jasný, šéfe. Já nevím, jestli jsem si tady to voskenoval si, jo. Voskenoval, plaveme, vole. Tady uprostřed bude takovýhle jezírko, nebo, no jezírko, no, takhle si řeknete, je, to je jezírko, podíváte se dolů a... Nevidíte absolutně nic. Tady to vememe, jo, peráčko, jo. Tady si řekneme, je, tady ten nádherný, tady to neznám. A vlastně plaveme zpátky, neboli plaveme tamhle. Teď musíme plavat domů, protože máme plný inventář. Budeme mít titánium a už budeme vyprázdněný, tak se sem stavíme znova pro litium, nebo co to bylo? Litium. Aby jsme mohli získat, nevím co to přesně bylo, myslím, že tady ano, tady to. A to uděláme právě, že tady. Takže jakoby teď už máme jaký ty základy sehnaný, jo. Máme sehnaný základy, takže jakoby teďka máme už pohoru, no. No, takže titánium dáme sem, kromě dvou. Z těch uděláme, tady máme konstruktor. O, my máme i tohle, ale nemáme furt nabíječku na baterky klasický, vole. Či, tak tady uděláme, okay, tady vememe, tady uděláme další venkovní záhon. Jo. A tady dáme aj tu kytičku a výtrusáček. On ten výtrusáček je dost důležitý. Potřebujeme řezačku, na to potřebujeme baterii, takže na to vybitou tady nemáme. Tak. Laserovou řezačku teda taky máme. A poslední věc, co byla potřeba, je Moonpool. A dvě lová mazivo, dva titánové ingoty, takže tam by se to mohlo dát. Takže dejme tomu, že i sem by se to mohlo dát. Za prvý to tady bude propojený a za druhý asi jo. A tak tady to je úplně jakože fakt nízko. Takže tady to ne, tady ne, tady ne. Doplňte tekutiny, jasné šéfe, tak. Signal location uploaded to PDA. Vital signs stabilizing. After weeks without human contact, it is normal to experience psychological discomfort. Research indicates symptoms may be partly alleviated by adopting a pet or anthropomorphizing an inanimate object. Tak máme Moonpool konečně. Takže tady to bude takhle. Dobrý. Počkej, já mám tu laserovou řezačku už, vole, že já se můžu dostat i dovnitř. Jsem úplně zapomněl, tepelné čerpadlo. Já už teď ho mám být, ne vole. Jsem úplně zapomněl, vole. Jo, monitorovací místnost můžem taky vyrobit, ty vole. Úplně zapomněl, vrtací paže, tady ta druhá část, takže máme vrtací paži, ty vole, já se poslední, ok, tak já to už oskenu, no, ale o to pegovnu, monitorovací místnost, tepelné, to, tady to je k Cyclopsovi, ne? Tak, plaveme teda k Seamotovi. Ano. Drapák na laně, to je druhá věc pro prom, kterou já docela často využíval. Takže tady to je věc, která se nám bude hodit. Vrtací paži už máme. Jo, je to další místnost. Takže... Panikařím. Jo, jsem v hajzlu. Tudy. Se vteřin si strž do prdele, mě jde jenom vlevo to se dostat nahoru. A dobrý, tady to stíháme, ty vole, že tady to bylo těsně jak mé trenky, ty vole. Píči.
Jdi nahoru, ale. Naplňte takový topič. Musíme okamžitě domů. Já to nemám jak vyřešit. První věc, musíme vypnout hru, protože já jsem si to uložil. A já prostě nemůžu bez té ponorky do prdele. 2,5 hodiny, dobrý, fajn, to je super. Dobrý, tady se to už, tady to už padá, ty vole, tady už se to rozsypává, jo, tady. Já jako z hory jdu do hory, jo, to je v celku úplně jedno. Počkejte, ještě teda ten opravátor, teda se ženem, tak. A tady to je úplně v piči. Takže snad nám, ty vole, teďka to lithium vystačí. Snad nám všechno vystačí, no. Jak jsme v ajzlu. No jo, prosím tě, tak tady vylezem, vole, když to je úplně zbytečný, protože můžeme podol. A do prdele. Já jsem úplně zapomněl, že jsme vlastně pod vodou, takže ještě, že tady máme ten Simo. A to je jediný místo, teď, vole, kde máme vodu. Úplně sere, že tady nemůžu plavat. Pomocí tady ty stračky, vole. Tady máme ještě pár děr. Ok, asi tu záhranu si necháme na příští díl, protože už teďka natáčím 35 minut. A abych to už asi ukončil, no, takže každopádně, pokud se vám tady to video líbilo, jestli jo, zanechte like. Pokud se vám líbí tato série, určitě napište něco krásného, jako co mám třeba natočit nebo tak. A užívejte si jako život. Sledujte mě rozhodně na Instagramu, kde dávám vědět dopředu, kdy vyjde další video. A jo, já se s váma loučím, sledujte mě na Instagramu, zatím čau. Mě to baví sázet se s osudem, byť čas utíká víc, než je milo.